Nové bourací kladivo GSA 14 s bezuhlíkovým motorem. Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a mám tu pro vás GSA 14 od Bosche, nový bourací kladivo, který nám vyplňuje prostor mezi 11 a 16. Já vám tady pro představu tu 11 ukážu. To je takový moje hodně oblíbený kladivo, mám ho doma, používám ho na stavbách, je super. Začneme to trošku porovnávat, ještě mi tady chybí 16 kladivo. Nevadí, představte si ho tady. Tak a máme 11 kg, 14 kg, 18 kg, 23 joulů, 28 joulů, 41 joulů, 1670 úderů, 1950 úderů, 1280 úderů. Tady je takový ten největší, jakoby řeknu, rozdíl, že tohleto kladivo vám dá 1950 úderů za minutu. Takže i když to 16 má 41 joulů a tohle je v úzovkách jenom 28, tak díky počtu těch úderů tohle kladivo v dosti případech funguje líp než ta 16. Jo, protože je lehčí, má větší kadenci. Zkoušeli jsme to u jednoho zákazníka teď na jako velký bourací práce a místo 16 prostě vzali 14 a nadmíru spokojený. Protože už ta 11 funguje super, tohle to posouvá o další level vejš. Co bych vyzvedl dál, tak je ten bezuhlíkový motor. Do toho kladiva se vám tolik nepráší, protože prostě netočí se tam kotva, nemusí tam ty uhlíky o to šoupat, takže to je výrazná výhoda. Když tam ty uhlíky nejsou, tak se nemůžou opotřebovávat. Myslím, že se tvrdí, že to vydrží až 6krát díl než klasický uhlíkový motor. A třetí věc, která tomu hodně pomáhá tomu kladivu, je to, že klasický uhlíkový motor se vám by měl točit jedním směrem. Ty uhlíky si tam nějak sednou, všechno to nějak tak spolu funguje. Tady, když je to bezuhlíkový, tak tady je úplně jedno, jestli to točí doprava nebo doleva. Díky tomu, že to je sekací kladivo, tak vrták se vám tady žádný netočí, je tady jenom sekáč, který prostě bouchá, tak vám změna otáček nevadí. A to kladivo má chytrou elektroniku, která ty otáčky občas střídá. Jo, není to pravidelný, je to nějak tak po nějakých intervalech. A ono to pomáhá tomu, že jak máte převodovku, tak ozubený kola do sebe zapadají a tlačí na sebe jedním směrem. A to se opotřebovává. Ale tady u tohohle kladiva se to točí jedním směrem a v opačným. Takže vy ty zuby opotřebáte z jedné strany a pak zase z druhé. A díky tomu ta životnost té převodovky je výrazně větší. Takže to teda uvidíme, časem ty kladiva jsou nový, ale zatím to vypadá velice slibně a věřím tomu, že z technického hlediska tohle dává smysl. Tak, pak je tady ještě taková jedna zvláštnost. To kladivo používá sekáče Hex 22. Nejsou tam klasický SDS Max, ale je tam prostě takovýhle sekáč, takže jsou o něco mohutnější a přenos té síly zase bude jako lepší. Já mám tady pro porovnání ještě ten Hex 28, to je sekáč, který se používá do toho 16 kladiva, ale tady bych řekl, tady je třeba problém v tom, že ty sekáče už jsou potom hodně tupý. Jo, nejsou tak ostrý, tady když se podíváte, tak ten sekáč je výrazně ostřejší a díky tomu to líp odštípává. Jo, já jsem třeba na stavbě jsem si půjčoval, měl jsem 11 svojí, 16 jsem si půjčoval a ve výsledku i ve výkopu jsem se radši vrátil k 11, protože mi přišlo, že prostě s tím uším sekáčem to líp odštipuje a dělalo se mi s tím líp a jak je to lehčí, tak taky super. Takže za mě ty sekáče dobrá volba. Je to taková zvláštnost, že tyhle ty sekáče používá i Hilti, takže kdo ví, jestli tohleto kladivo Bosch i pro Hilti nevyrábí. Tvrdí mi všichni, že ne, nevím, jenom si to trošičku myslím, protože většinou Hilti udělá to, že si nechá něco někde vyrobit a pak to dvakrát zdraží, což by mi u tohle kladiva přesně tak se dělo, ale moje domněnka, taková jenom pod čarou. Tak, antivibrační rukojeť, klasika, ale důležitá, jo, to prostě bez tohohle. Teď dělám na stavbě se stařičkým GSB 226, říkám to dobře, GBH 226 a ta antivibrační rukojeť nemá, prostě z toho to vás brní ruce a není to příjemný. Takže ač takováhle věc je dost opomíjená, tak prostě jo, nepřináší to ty údery do ruky. Vypínač, masivní, jo, tomu nemám co vytknout.
A pak je tady takový displej, nebo ne displej, ale takový dotykový tlačítka a nějaký světla. A to si ukážem, to kladivo se dokáže píchnout na mobil a můžete se podívat do aplikaci na pár věcí. Není to špatně, jo? Jdem si to rovnou ukázat. Není to zbytečnost. Pro spárování toho kladiva s aplikací je nutné, aby bylo v proudu, aby se tam tady rozsvítily ty diody. Nemusíte ho mít jako v chodu, ale v proudu být musí. Tak a pak je potřeba aplikace Pro 360 od Bosche, která teď, myslím, nahrazuje úplně všechny ostatní aplikace, které dřív Bosch měl. Teď to hodili do tohohle Pro 360. Tak, hned si ho jdem zapnout. A teď si tady, mám už tady nějaký nářadí, a teď si dám přidat tohleto kladivo. Takže dáme přidat nářadí. Máme tady víc možností, můžeme skenovat štítek, na skenování L-boxu, ruční zadání nebo spojení přes Bluetooth. Tady to kladivo má v sobě Bluetooth, takže jdeme na tu poslední možnost, nejsnažší, a dáme přidat. Teď nám to tam píše, že to má být v proudu a bla. OK. A jo. Aplikace už to našla, dáme plusko, vytváří spojení. Povedlo se, super. Tak. Teď tady máme vypsaný výrobní číslo, sériový číslo, nebo číslo výrobku, dáme zase opět další, nějaký obrázek. Tak, můžete si rovnou prodloužit 3letou záruku. Já to tady takhle nebudu dělat, protože to je nový. Tak, takže tady jsou zase další věci, nahrání faktury dáme dokončit, abych ho tu měl v tom seznamu. Jo, super, kladivo tady je, svítí nám tady takový žlutý terčík, to je to, že to nemá prodlouženou tu záruku, takže určitě pro vás, když ho budete mít doma, prodlužte si to. Je to dobrý. Výhoda, protože když to kladivo koupíte na firmu a máte ičo, tak byste měli méně záruku, než tam je snad jenom rok. Když máte prodlouženou, máte 3 roky a nikoho nezajímá, jestli to je ičo nebo soukromá osoba. Tak, zapnu si to. A teď, jestli je spojený, asi není, takže dáme spojit. Uvidíme. Tak, teď už je spojený a máme tady, začneme po pořádku, uživatelské rozhraní. Zapnu. A teď tady, jak vidíte ten displej, tak ten má svítí zeleně, on vždycky, když tady budu něco měnit, tak on začne blikat modře, jakože si bude ukládat ty věci, co jsem změnil. A ten jas toho světla, ty zelené diody a těch bílejch, tak se dá tady regulovat. Takže když to teď stáhnu na minimum, tady to teď zabliká modře, jo, a vidíte, ta zelená svítí výrazně méně, než svítila. Když to zvednu zase na maximum, zase to zabliká a teď se to zase rozzáří víc. Tady si myslím, že asi jedině, kdybyste s tím dělali někde pod tmě v noci, tak aby vás to neosilňovalo. Jinak asi v tomhletom případě tato funkce není nutná, ale je tam, zavíráme. Tak, režim pro velkou nadmořskou výšku, zajímavý. A to spočívá v tom, že to kladivo má pomocí tohohle tlačítka, toho kladívka, si můžete měnit výkon, nebo rychlost otáček a tím i výkon. Tady máte vlastně ty dvě diody, když svítí jedna, je to poloviční nebo menší, když svítí dvě, je to větší výkon. A jde o to, že u toho kladiva tady píšou, že pokud byste to používali na nadmořské výšce 2 až 3 tisíce metrů, tak by mělo běžet na ten menší výkon furt, nemělo byste to nikdy dát na ten plnej. Je to asi kvůli chlazení, jak je řídký vzduch, tak jde to tou aplikací zablokovat. Prostě vy to kladivo zablokujete tak, že nikdy nepůjde na plný výkon. Takže jenom si to ukážem, když to zapnu. Tak, teď jsem to zapnul, se mi to se uloží, stáhne se to na ten poloviční výkon a když to chci dát na ten plnej, tak mi to zabliká, že a nejde to. Jo, prostě mi to tam nepustí. Když to zase vypnu, tak jako kdyby to tam nebylo, se to uloží. Tak a teď už to jde. Jo, zase svítí v obě jedna. Můžeme si to ukázat, já když takhle rozsvítím ty v obě a zapnu, doufám, že to bylo trošku slyšet, že ten zvuk byl jiný, jo? Maličko nižší. Tak, takže vypnutá funkce, aby nás to nebrzdilo a zavíráme. Tak, připomenutí doby odpočinku, to je docela zajímavý.
U toho kladiva jde nastavit to, že po 30 minutách chodu se vypne na 10 minut a bude 10 minut počívat, a nebo po 60 minutách, a nebo to můžete mít úplně vyplý. Nemusíte to tam mít, ale můžete. Takže docela zajímavý. Pokud byste chtěli, že třeba vaši zaměstnanci moc pracujou, jedou non-stop, tak jim můžete tohleto navolit v tom kladivu a ono se jim vždycky prostě na 10 minut vypne po půl hodině a nebo po hodině. Zajímavý. Tak, zavřít a připomenutí údržby. To je docela šikovný. Tam jde o to, že to kladivo po nějakých určitých hodinách vám připomene, že potřebuje údržbu, že byste to měli poslat do servisu na kontrolu. Jo, je to o tom, když máte třeba velkou firmu a máte těch kladiv hodně a ztrácíte přehled, který bylo na servisu, který nebylo, tak tady si to můžete takhle nastavit. Dokonce, když to budu chtít vypnout, tak ono mi to napíše, že to lze deaktivovat až po 180 hodinách provozu zařízení. Do té doby to musí být zaplý. Takže zajímavá funkce. Tak. Služby. Prodloužení záruky, to už jsme si říkali. Stav. Tady zeleně, že to je k dispozici. Tam potom můžete tady vlastně i vyžádat opravu, tak když to pošlete do servisu, tak ono vám to z té aplikace zmizí, protože v té aplikaci můžete mít jako svůj veterinář svého nářadí a prostě máte třeba sklad někde jinde a nevíte, jestli to kladivo je v servisu nebo to, tak můžete si to v té aplikaci manažovat. Dokonce tady máte přidání umístění, že ono si to bude pamatovat, že to kladivo bylo, když jste byl u toho s telefonem, tak ono ví, že bylo tady v těchto místech. Pak jsou tady úkoly, můžete tam zadat třeba, že se má promazat hlava, pokud děláte ve více lidech. Použití a výkon. To je zase zvláštní nebo zajímavá funkce. A tady máte celkovou dobu chodu, jo, tady mám teď 4 minuty 58, jak si tady s tím hraju teďkon. Počet cyklů přepínání, to tady mám 24, že jsem to 24krát už zapnul. Restart Protection, tohle to bohužel teďko nevím úplně přesně, zkusím zjistit, co to je. Cyklus údržby odečten, to podle mě bude potom, když to pošlete do servisu, že oni to tam zadají a to kladivo to bude vědět. Události ochrany zařízení. Tady je potom elektronické přehrátí, nadproud, motor stealth, to opět zase nevím, co je, zkusím zjistit. Přehrátí motoru, vysoká voltáž, pokud asi nadpětí někde, a snímač motoru, to taky úplně nevím, ale každopádně tady máte potom, že když to by to někdo používal a bylo to kladivo furt přehřátý, tak vám to tam procentuálně napíše, jak často jste to přehřívali do toho chodu. Jo, zase se to dá nějak zpětně kontrolovat, takhle díky tomu. A tady je rozložení zatížení, tak zase žádné zatížení, mírné, normální, velké a přetížení. Tak tady máte potom procentuální časy, kdy to kladivo v jaké fázi jelo. Takže pokud to bude někdo trápit non-stop, tak tady potom bude třeba 50% přetížení, že jede furt maximální zátěži, tak dá se s tím trošku zjistit tyhle ty věci z toho. Takže tohle je docela zajímavý. Jo, pokud byste chtěli třeba do půjčovny nebo prostě chcete zkontrolovat, co se s tím kladivem děje na stavbě, tak pomocí té aplikaci můžete. Tak, tady můžete si k tomu nahrát tu fakturu, rozkaz náhradní dílu, smazat náhradí z té aplikace, pokud byste chtěli restartovat natování zařízení. Tak. Super, takže to je takhle vše ohledně aplikace a jdem se ještě podívat na obsah balení. Pěkný bytelný kufr, je to takový ten nafouklý plast, který je připravený něco vydržet na stavbě. Kovový přesky a vzadu velký kolečka, vepředu rukojeť, dá se s tím krásně jezdit, to jste viděli na začátku. Co se týče obsahu balení, tak samotný kladivo s dlouhým kabelem masivním, pak je tady akčně sekáč, jeden špičatý, to se hodí, mazací tuk na sekáč, na ty špičky, není to do převodovky, je to tady docela i naznačený a důležitá informace tady, prostě ten sekáč by měl být mastnej a ne, že tam tu tubu napatláte celou do té hlavy, jo, aby vám to z toho vytejkalo, to je blbost, stačí mít prostě mastnej ten sekáč, takže pár zmáčknutí a takový ten kvalitní hadr na utření, když to máte zaprášený, tak prostě utřít, znova namazat. Tak, ještě ohledně sekáčů, tak máme v nabídce kompletní řadu a držíme to skladem, takže pokud potřebujete, tak není problém doobjednat plochej, hodně široký
Je to na e-shopu v doporučeném příslušenství. Děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa. Nashledanou.